Kamera je. Kurva za 3, 2, 1. A ty ruce co teda? Ty ruce taky noště. Raz, dva, tři. Jako vážně? Tenhle text po mně chceš? Jsem byl ve stresu, byl jsem nervózní, nevěděl jsem, co se vůbec děje ten den. Jo, zdravím, já jsem Frank Wild a právě natáčíme klip Vezmu si tě do pekla. Nebudu tady nahatá, jestli to bude tak hezká fotka. Kámo, nevíš, o co přicházíš. To mě baví. Žádná erotika, žádné porno. Přesně tak, na to nejsem. Ne. Já při vyprávění pohádky se můžu dívat kamkoliv. Tam jsem trošku vykrat, to se jejich refén, no. Ale je to reálně dobrý, kámo, je to chytlavý, musím si to pustit. No ten den byl horko, propocený, úplně říkám, kámo, jdu. Frank říkal, vemte si teplý oblečení, ale co jsem si měla vzít, jako štvery teplý ponožky. Běhání ještě v takovém jako krásném obleku není zrovna dobrý. Stane to, že Frank se neumí trefit na ten zadek, takže... Jsi tak jemný, jo. No. No kdo, koho budeš plásat? No to bylo ještě nevím. Tak ukaž teď ještě. Ne, ale ukaž uhlířku. Jako za dva dny se probudím a půl mega? Halo? Včera jsem se doslechl, že jste na Pornhubu, je to pravda? I'm so hot. Zdravím, zrovna čekáme, než vyjde slunce. Takže nemůžete jít na záchod bez pomoci, bez ničeho, prosím. A ten stres toho, že vy jste ten, který to jako zase dělal špatně. Já nejsem taková, no. Vezmu si tě do pekla. Behind the scenes. Já vás zdravím, tohleto video bude mít hodinu. Tady dole na YouTube přehrávací liště, to máte rozdělený na kapitoly, takže kdykoliv budeš chtít, tak se můžeš překliknout na jinou kapitolu tohohle videa. První část tohohle videa je o vzniku toho songu a celého nápadu. A druhá polovina videa se věnuje natáčení klipu a opravdu behind the scenes videím. Takže pokud seš tady jenom kvůli behind the scenes záběrům, to znamená, jak se to natáčelo, nějaký nepovedený záběr a tak dále, tak si to přetoč na kapitolu příprava videoklipu. Doporučuji podívat se fakt na celý video, protože záběry jsou různě rozmístěny po celém videu. Takže doporučuji opravdu podívat se na celý video, aby ti nic neuniklo. Vem si popcorn, usaď se a užij si tohle ten dokumentární film. Vezmu si tě do pekla behind the scenes. Čau, já jsem Frank Wild a tohle jsou BTS, což znamená behind the scenes, což znamená, že v tomhle videu se budeme bavit o tom, jak mě napadl celý nápad na Vezmu si tě do pekla, jak to celý probíhalo. Takže jdeme na to. Zdroj této celé myšlenky vlastně začal úplně jako náhodou, kdy jsem objevil, já teďka nevím, jak se jmenujou tyjo, Štístku a Poupěnka. Já jsem objevil nějaký jejich track, prostě song. Oni dělají jako songy pro děti, písničky pro děti. A mě tam strašně uchvátil jeden song, který se jmenuje Letí, neletí. Myslím, že se to jmenuje Letí, neletí. Světluška letí, letí. Velryba letí, ta neletí. Kachna neletí, letí. Husa neletí, letí. Strašně jsem si zasmál. A potom jsem narazil na jejich další věc, co se jmenuje, myslím, že Čert a káč, nebo něco takového. A je to vlastně o pekle, že tam je tam vlastně nějaká holka, která je jako rozmazlená, potom za ní přijde čert a potom ji unesli do pekla. Přijměte moje skromné pozvání. No to je paráda, já tancuju ráda. Není na co čekat, vyskočte mi na záda. A říkám si, tyjo, to bych mohl udělat taky a mohl bych ji tam plácat přes zadek. V ten den, kdy mě vlastně napadl ten nápad, tak jsem udělal beat. Ten beat byl jako úplně jiný, byl to jako reggaetonový beat. A co je to reggaeton, tam hnedka pustím. Já ten beat tady dokonce i myslím mám, takže vám ho pustím. Byla jednou jedna holka pohledná, dospělá, skončila puberta. Byla rozmazlená a nezbedná, tím na sebe zavolala čerta. Ty jedna holko hloupá, dobře se na tebe kouká, můj adrenalin stoupá. Sundej si legíny, si, vemu si tě do pekla. Vemu si. Takže původně ten song měl znít takhle, ale potom jsem nějak na Spotify tyjo, objevil Kamas. A když jsem to poslouchal,
tak si říkám, tyjo, tohle by na to sedlo úplně jako prdel na hrnec. Jakože ta holka úplně, hi, TXFeed, vodka no limit. Hi, TXFeed, vodka no limit. A potom ten týpek, da. You so sexy Russian girl, break up my forgot dance ball. A říkám, ty vole, co s tou udělat peklo? Františka znám už 5-6 let. Vždycky jsem jako chvilky mu dostry a vždycky jsme nějak, jako něco vymýšleli, jo. Vždycky, kámo, tady to by bylo super, kdyby jsme to viděli. Problém je s Františkem, že František rád nahrává do šuplíku. Jako on má splně, kam fakt, on má složku dobrých songů, ani jeden nevydá, ani jeden. A prostě já mám tady ten nápad, já mám tady ten nápad. Říkám, jo, kam, můžeme něco jako vymyslet, můžeme jako něco udělat, že jo. No a jednou se takhle přišel do studia, a samozřejmě teďka František zase s jeho nápadama. Mám tady spoustu nápadů, říkám, tyjo, a co to peklo, kam, ty jsi mi něco jako říkal, že tam budeš plácat holku, úplně jako nějaký šílený věci, že jo, říkám, tyjo, to by se mohli udělat. No a ještě to nebylo úplně, to nebylo ani beat, nic, ale prostě byl jenom jako nápad na klip. Říkám, jo, tak to zase nedopadne to, že jo. A tak jsem sedl prostě k počítači a řekl jsem si, že prostě zkusím udělat takovýhle beat. Takže jsem prostě si vytvořil jako hardbassový bass, což je vlastně hardbassový bass, což je vlastně tohleto. Tohle ten zvuk, ten se používá prostě v hardbasech. Ten znáte, že jo? Prostě nakonec se mi ten beat podařilo vytvořit. Našel jsem způsob, jak vlastně udělat ten hardbassový sound. A na řadě bylo vymyslet text, jo? Takže jako první text jsem vymýšlel ten předrefrén. Což zlobivá holčička. Při vymýšlení toho textu jsem chtěl jako zachovat tu kostru a ten vibe vlastně toho původního textu v Kamazu, jo? Že on tam vlastně you so sexy Russian girl. Chtěl jsem prostě zanechat tu flow a hodně jako podobnej text jsem chtěl dát, aby to dávalo jako podobný jako vibe, jo? Takže když já jsem začal vlastně vymýšlet text, tak jsem vymýšlel text nejdřív jako pro sebe, protože Mia bydlí dál. A chtěl jsem to mít jako co nejdřív jako nějak nahraný, abych to slyšel jako jak to bude znít. Takže on tam má jako sexy Rašanga, tak jsem přemýšlel a říkal jsem si, no tak seš zlobivá holčička, říkám něco sexy, tak říkám sexy kočička. A už to šlo samo, potřebuji vychovat, dostat na zadek. Jsi zlobivá holčička, taky sexy kočička, potřebuješ vychovat, dostat na zadek. Věděl jsem, že tam bude Vezmu si tě do pekla, takže jsem zkoušel najít nějaký rým na Vezmu si tě do pekla. Nakonec to bys neřekla, přišlo mi to takový jako nic moc, ale nakonec jsem tam nechal. Takže to bys neřekla, Vezmu si tě do pekla. To bys neřekla, Vezmu si tě do pekla. A bylo to. No. Takže text na tohle ten předrefren jsem měl jako pro mě a potom už jenom zbývalo udělat text pro Miu. Čauky mňauky, jsem tu, tak se ptejte, co chcete vědět. Takže původně jsme měli mít úplně, ale úplně jinou písničku, kterou jsme nahráli. Jo? Můžu to říct? Která se měla natáčet na hřbitově. Nakonec přišla obří změna. Tadá! A to si pamatuju úplně přesně den, kdy jsem to vymýšlel pro tu Miu. To jsem seděl tady na obědě v Pardubicích pod Refený Huse. To bylo nějak léto, to bylo nějak červenec, srpen. Pamatuju si, seděl jsem u toho oběda a seděl tam se mnou Steven Rose. A vymýšlel jsem to, měl jsem sluchátka. Jak říkám, chtěl jsem zachovat ten vibe toho původního Kamazu, toho textu, takže ona tam má high track speed, vodka no limit, takže si říkám, musí to být prostě stejně naflowovaný. Takže raz, dva, tři, to mě napadlo úplně hned, že jo. High track speed, raz, dva, tři prostě, vodka no limit. A teďka si pamatuju, že to každou noc to chci, to jsem vymýšlel, já jsem tam nejdřív měl, že sex, nebo fakt to tvrdě chci, nebo fakt chci, sex chci, nebo něco takovýho. A Steve mi říká, ne, to je moc takový jako sprostý, takový moc jako tvrdý a takový jako nepohádkový, jako nepěkný, jako až moc. Tak nakonec mě napadlo jako každou noc to chci, že to bylo takový kompromis, že to bylo takový jako v pohodě, každou noc to chci. Raz, dva, tři, každou noc to chci. A potom to šlo dál, tak se mě, proč mám tolik flowovers, no tak proč asi, to mě napadlo nějak hned. Potom mě napadlo,
nade mnou slintáš jak pes. To je prostě taková moje hláška, kterou doufám jako hodně v hlavě, to mě prostě baví, nade mnou slintáš jak pes. Jenom jsem k tomu potřeboval vymyslet rým, takže Gucci Prada Guess. Chtěl jsem tam dát nějaký jako, aby bylo vidět jako že jako rozmazlená, že má jako bohatý, že jako z bohatý rodiny a tak dále, takže Gucci Prada. A na pes se rýmoval Guess, vím, že to není úplně značka, která není jako úplně extra drahá, ale rýmovalo se to na to, takže Gucci Prada Guess. Nade mnou slintáš jak pes. No jo, tak jsem na Pornhubu, to má i ta Loli v Kamazu, že jo, Pornhub. Takže to jsem tam prostě chtěl dát, přemýšlel jsem, jestli OnlyFans nebo Pornhub, nakonec říkám, dám tam Pornhub, to je víc jako takový... Dž. Na Pornhubu, bože, to je děs. Gucci Prada Guess, nade mnou slintáš jak pes. No jo, tak jsem na Pornhubu, bože, to je děs. To šlo úplně krásně rým. No a potom už I'm so hot, dáme party, dáme shot. Oh, my friend, come to Russia for a weekend. I'm so hot, dáme party, dáme shot. Oh, my friend, come to Russia for a weekend. I'm so hot, dáme party, dáme shot. A tohle to už šlo samo. A potom jsem ten text už měl nějak hotovej. Už mě chybilo jenom, včera jsem byla v kostele, teď jedu hard bass a to jsem vymyslel až den, kdy to nahrávala Mia a to bylo někdy... To bylo vlastně taky v létě, to bylo nějak 14 dní potom, dejme tomu. A když mi vlastně Frank ohledně tohohle zavolal, upřímně, vůbec se mi do toho nechtělo. Říkám, to je, přijeď, uděláme jednu písničku, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šestou, říkám, jako vážně, tímhle stylem bude mít všechno rozdělený a žádná nebude u konce. Že jsem ráda chtěla dodělat prostě to všechno postupně, aby jsme všechno měli. Ne, Frank přišel, ne, tady to je naposled, prosím. No tak jo, neumím říct ne. Tak teda jsem se rozhodla přijet a vůbec jsem nevěděla, co mě čeká, jako absolutně. Pak jenom jsem teda přišla, postavila jsem se k mikrofonu, tady máš text, takhle to bude, tak zpívej. Teď koukám na ten text a říkám, to jako zpívat nebudu, teď to ani jakože, ne že bych to zpívala, chápete, ale říkám, jako vážně, tenhle text po mně chceš? Tak jsem se musela kousnout a jít do toho. No a bylo. Přišla Mia tady do studia a začala to nahrávat. Nahrála to vlastně skoro celý až do konce její sloky, ale ještě nám chyběl právě ten kus, že já jsem byla v kostele, teď jedu hard bass. Já už jsem to měl nějak tak jako vymyšlený, ale řekl jsem jí, že se mi to nějak moc nelíbí. Že je to takový jako moc jako klišovitý, by se dalo říct. Takový jako na sílu. A ona říká, ne, to je v pohodě, tak já říkám, OK, dáme to tam, včera jsem byla v kostele, teď jdu hard bass, OK. Takže to nahrála, jestli máš rád romantiku, jsi na tvůj face, to už jsem byl taky vymyšlený, tam šlo úplně krásně, že jo. Včera jsem byla v kostele, teď jdu hard bass, jestli máš rád romantiku, si sednu na tvůj face. If you like romantic games, I'm sitting on your face. If you like romantic games, I'm sitting on your face. No, takže jsme to měli nahraný, to nahrávání šlo docela... Docela dobře, já vám tady dám úryvek, jak to vypadalo, že tam nahraný to nahrávání. No, takže to tam pustím. Když to nahrála Mia, bylo to vlastně hotové, ještě to nebylo rady, protože jsme ještě nevěděli, kdo tam bude mít druhou sloku, jestli tam budu mít druhou sloku já, nebo kdo tam bude. Ještě jsme vůbec nevěděli, jestli tam bude rady nebo ne. Ten song vlastně zněl takhle, ten refrén zněl vlastně hodně podobně jako vlastně původní Kamaz. Neznělo to tu, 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 znělo to jinak, znělo to jako Kamaz a to vám teďka pustím. To bys neřekla, vezmu si tě do pekla. Takže původně ta verze znělo takhle. Každopádně potom jsem teda ještě narazil na další hardbassovou písničku, která se jmenuje Cika, Cika, Cika. Od Russian Village Boys a Cosmo Escoro a tam jsem trošku vykrat, zase jejich refrén, no. Co mám dělat? Vypůjšil jsem si jejich refrén, protože se mi strašně líbil. Což se mi líbil, takže jsem se ho snažil napodobit. Snažil jsem se ho tak třeba týden, jako pár dní, ladil jsem to, aby to znělo jako fakt jako tak jako hardbassově. Nakonec se mi to jakž tak podařilo, i když se mi pořád ta jejich verze líbí víc, mají to takový, ale to je tím, že to mají rychlejší a přece ten synťák je takový ještě lepší. No. Nicméně, jakmile toto bylo hotové, tak Rady přišel ke mně do studia, už nevím kvůli čemu, nějak jsme něco řešili, ještě něco jiného. Tak se vrátím nějak za měsíc, za dva a teďka František už je, hele, mám tady ten song. Říkám, ty fakt? Tak jsem si poslechnul. A už jenom ten první poslech, tam máš to. Raz, dva, tři.
Každou noc to chci. Kamo, co to je? Na tom chci bejt, to chci teďka, tady to pojď nahrát. Nějak jsme řešili, že už ani nevím co. Možná, že přišel jakože pojďme udělat nějaký song, myslím nějak. V tu dobu jsme ještě vybírali, který song uděláme, protože já mám jako víc takových ještě nápadů, crazy, jo, to potom příštím roce vyjde. Uvidíte. Ale vybírali jsme, který song, který uděláme. Do jednoho jsem mu jít nechtěl, protože to bylo moc a v tu dobu ještě byla taková kauza politická, řekněme, a do toho jsem mu nechtěl jít, takže to jsme vyškrtli. A potom tady bylo Vezmu si tě do pekla, já jsem to pustil, říkal, že klidně. No, takže mě to kejvnul, že jo, další týden přišel a nějak spolu jsme tady vymýšleli ten text. A ten text měl být totiž ještě původně úplně jinak, jo. Ten text měl být raz, dva, tři, jí nešetři. Na Instagramu si dává devil filter na ksicht. Chtěla vidět její rohy v akci. Akci, good girls go to hell. Vzal jí do pekla taxi. A potom hardbass adidas, to už jako bylo. Ale mělo to být takhle. A potom nějak lidi kolem mě mi jako řekli, že to je málo takový pohádkový, jako málo takový srandovní, to je moc takový zase jako tvrdý, tak říkám OK, tak vymyslím zase něco jiného. Tak jsem myslel, raz, dva, tři, je tady nějak horko, vzali jsme si ti do pekla, ty zlobivá holko. Raz, dva, tři, je tady nějak horko, vzali jsme si tě do pekla, ty zlobivá holko. Byli tu jiní a teďka jsem tam chtěl dát něco, ty vole, tam musím dát něco, ty vole, ještě. Chtěl jsem prostě samozřejmě, aby to Mariánek sdílnul, aby to mělo větší views, no. Nakonec to nezdílnul, třeba to ještě sdíl lepší. Takže teda byli tu i jiní, to bylo Radovánek. Nejdřív jsem teda vymyslel toho Mariánka, nebo Mariánek. Já jsem přemýšlel, jestli tam nedat Babiše, protože v tu dobu nějak lidi nadávali na Babiše hodně. Říkám, mám to dát Babiše nebo co? Nakonec říká, najedám na tam Adolf Hitler, tak jako víc obecnější, bude to platit i za dva roky, za pět let, bude to platit pořád ten Adolf Hitler, že jo? A potom říkám, ty vole, a tu druhou osobu jsem tam chtěla teda buď toho Babiše, anebo jsem přemýšlel jako kdo. A tak jsem našel rady mu, hele, koho jako ty nemáš rád, nebo jako kdo by tam ještě mohl být. On říká Mariánek, anebo ještě mi řekl nějaký jméno. A říkám, jo, Mariánek, to je dobrý, ty vole. Tak je tam dám Mariánka. A potom už jsem jenom vymýšlel vlastně rým k Mariánek. Takže říkám, byli tu jiní, to bylo Radovánek. Tak jsem to vymyslel. Třeba Adolf Hitler, nebo Mariánek, a bylo to. Byli tu jiní, to bylo Radovánek. Třeba Adolf Hitler, nebo Mariánek. No a potom Hardbass Adidas. Líbí se mi tvoje Spartin, The Hell's Fire, asi 14, to už je taková bl. To šlo samo. No, nahrávání s Radem bylo takový. Myslel jsem si, že to bude jako by horší, jo, protože Rady nemá skill. Můžete si pustit to video, který už má na jeho channelu, jak jsme vytvářili song. Ne, jako hele, bylo to úplně v pohodě, on vlastně přišel a já jsem měl jako ten text, ale neměl jsem jakoby vymyšlený, jak to má rád, takže on to nějak jako nahrál. Ale bylo to takový neslaný, nemastný prostě, bylo to takový ty vole, takový úplně říkám, jakože OK, ale jako nic extra. A teďka jsme to nahráli a ta první verze byla, no, asi jste to slyšeli, nebo to uslyšíte teďka, nebyla zrovna úplně dobrá. Vezmu si tě do pekla. Raz, dva, tři, je tady nějaký horko. Vzali jsme si tě do pekla, ty zlobivá holko. Byli tu i jiní, to bylo Radovánek. Třeba Adolf Hitler, nebo Mariánek. Jelikož, pokud nevíte, já nejsem rapér, já jsem youtuber, kámo. A potom ty vole, jako nějak jsme si řekli, ty vole, hej, tak zkus to prostě nějak přehnat, ty vole, úplně, vole, jako tak on to přehnal a říkám, jo, ty vole, to je dobrý. Takže to přehnal. Raz, dva, tři, je tady nějak horko. A nejdřív jsem se říkal jakový, je to moc, není to moc. Nejdřív se nám to zdálo jako, že to je moc přehnaný, ale nakonec to je úplně skvělý, jako rád. A to hardbass adidas, tu druhou polovinu tého sloky, tak to úplně zandalek pán, ty bych, já jsem říkal, ty vole, takhle bych to nedal ani já, ty vole. Hardbass adidas, líbí se mi tvoje ass, party in the hell, všude fire, hasiče na nás, dívence se to líbí, asi se vidí v nás, ukážeme jí, co proto pustíme hardbass. Kdy řekl, že ta moje sloka je taková, je v pohodě, jako lidem se líbí, což jsem nečekal, protože většinou jako moje rapování není zrovna nejlepší a může vám to Frniček potvrdit, že já se jako nevím trefit ani do beatu. jakože fakt to zajebal, jenom jsem to musel trošku srovnat, ale to srovnávám u sebe, to srovnávám každýho. Kdybyste chtěli si nahrát, tak tady Pitch Studio, já vám to srovnám, já vám z toho udělám hit.
Ne, v pohodě, hele, nahrál to a nakonec to vlastně znělo fakt dobře. Takže myslím si, že úspěch i u my, i u mě, i u celého tracku jako song, jako úspěch. Za vypůjčení hudební kostry nebo hudebního nápadu od pana Bliatmana, od paní Loli, od slečny Loli. A lidi se jako často ptají, jako vymýšlíš nejdřív jako písničku a potom až k tomu klip. A vlastně obecně to tak jako je, že jo, že člověk jako nejdřív nahraje jako track, song a potom až k tomu vymyslí klip. U mě to bylo ale přesně naopak a bude to naopak i v dalších věcech, které budu vydávat. V těch crazy věcech. Mně nejdřív jako napadne nápad a potom to až na to uděláme jako song. Nebo je to jako ruka v ruce. Tak přemýšlím, jak jsme to začali vymýšlet. Já jsem jako věděl už to, že tam budu plácat jako rukou už jako vlastně úplně od toho března, když napad úplně ten napad toho pekla. Věděl jsem, že tam prostě budu plácat rukou a že prostě nějaká holka půjde po ulici a bude rozmazlená, si pro ní přijdu a teleportem se do toho pekla. No a ale to bylo asi tak všechno, že prostě nějak se objevíme jako v tom pekle nějakým teleportem, to jsem věděl, a že tam začnu plácat rukou. A to dál, potom, když jsem věděl, že tam bude Rady, tak jsem nějak věděl, tak jako, že tam jako nějak bude jako nějaký čert a nějak tam půjde. Původně jsem chtěl, aby tam byl jako nahej, nebo ne úplně nahej, ale jako s břichem jako vidět. Jenom, že jsme ten klip jako natáčeli, když bylo jako fakt už hodně zimou, až nějak v listopadu. A takže tam nemohl být s holým břichem, takže tam byl nakonec oblečený jako za čerta, normálně jako v kožichu, jo, kostýmu. A jenom jsem nevěděl, jako kde to peklo bude a měl jsem jenom tohleto vymyšlený, potom se to teda nahrálo a potom jsme ten klip vymýšleli dál. Bylo to napsaný, nahraný a teďka jsme vymýšleli nějak ten klip, jak by to mohlo vypadat. Franče chtěl jako obrovskou produkci a já jsem byl za to, že by bylo vtipnější, kdyby jsme vzali jenom green screen a udělali jako reálně trapný. Jestli znáte třeba, já nevím, jestli to Aleksandr nebo Alexej Pistolnětníkov, nevím. Tady ten týpek, který dělá prostě takovýhle divný hudební věci před green screenem. A já jsem si říkal, jako, že to by byl dobrý nápad. František to chtěl takhle. Nakonec jsme teda šli tou cestou, jako, že to bude obrovský, že to bude jako, zkusíme s toho udělat virál, což se povedlo, což je super. A já jsem z začátku jako, si říkal, ty vole, jsem rád, že jsme šli radši tou druhou cestou, než tou mojí. Protože to mohlo vypadat úplně jinak, jo? Že už jsme mohli se skrýnem a mě tam plácal nebo někoho. Ale by to reálně strašný. Ale to je zase, víte co, to se líbí zase mně, že já jsem takový ten, máme s rodičkem takový humor a máme rádi takový cringe styl, že něco je tak divný, když si řeknete WTF, co to je. Ale my chceme WTF, co to je, ale je to reálně dobrý, kámo, je to chytlavý, musím si to pustit. A ta hranice mezi tím je strašně jako těžká najít. Ale podle mě se to udělali takhle správně, že ten klip, jak je s tou hudbou smíšený, tak je to skvělý. Jak už Frank říkal, tak on vlastně chtěl v klipu jakože budu rozmazlená. Tohle trošku pravda je. Fakt sám. Nevadí mi to. Přišel za mnou vlastně do studia kamarád, který jako natáčí. A já mu říkám, hele, mám tady takovýhle jako pekelný song, takovýhle jako divný, ještě jsem mu řekl těch dalších. A ten mi řekl, jo, hele, já ti to klidně natočím. A já říkám, jo, tak OK. A potom nějak jsme začali domýšlet ten scénář, že vlastně, kdo bude ten Rady, na jaký to bude lokaci, že tam bude na začátku ten dědeček s tou pohádkou. To už jsem taky tak chtěl nějak, už mě to napadlo už v tom březnu, ale nějak jsme to jako ucelili a to dává jako smysl jako fakt jako příběhově ještě dál, co bude dál ten Rady dělat, že ty holky utečou, že potom budu plácat Rady, jo, a tak dále. Takže tenhle můj kamarád Robin Klose, s ním jsme si přizvali mýho dalšího kamaráda, jeho kamaráda. Jsme si přivzali dalšího týpka, který se jmenuje Kukigram. A potom jsme si přivzali dalšího týpka, Adam Urbanec. Ten dělal takovou produkční část a zajišťoval, aby všechno fungovalo, aby každý byl na svém místě v daný čas v klipu, kdy tam má být. Kukigram ten nám se pomáhal i se scénářem, potom na place nám pomáhal natáčením a tak dále. No a potom se přibalovaly další věci, další lidi, věci ne, i věci vlastně, ale i lidi, který máte napsaný prostě v popisku, mě se nechce jmenovat. Nakonec vlastně celý štáb byl složen, nebo s lidmi, kteří spolupracovali na tom klipu, nás tam bylo na place asi 36 lidí. Každopádně, na tom natáčení se ale ještě stala jedna zásadní věc, která nám to zkomplikovala. Protože my jsme původně měli natáčet
vlastně to peklo v podniku Peklo Čertovina. Tímto bych chtěl zkázat Peklo Čertovina, jste šmejdi. Ne, jako, mohli jste mít pěkný klip ve vašich prostorách, jako, protože my jsme měli, abyste to pochopili, my jsme měli natáčet klip v Peklo Čertovina, to je kousek od Pardubice, to v Hlinsku, dáme reklamu teda, vy jste byli tak hodný a nepustili jste nás tam. Měli jsme natáčet teda v Peklo Čertovina, tady máte fotky, kde je prostě obrovský trůn, kde to je fakt jako udělaný jako peklo a jezdí tam děti a tak dále. A my jsme jim poslali tuto písničku a oni, že ne, že to je moc, že to je moc jako sprostý a hrozný a že nás tam nepustí to natáčet nakonec teda, jo. Takže my jsme jim odpověděli, že ne, nesouhlasíme, že to je úplně v pohodě, že tam je jenom na Pornhubu a je to vlastně všechno. A každou noc to chci, tak jako WTF, a je tam Adolf Hitler, no tak pane bože. No a napsali jsme jim, že ten text můžeme změnit. Oni, že ne, že ani tak s tím nechtějí mít nic společného, tak jsme se řekli, ha, dobře, jak chcete, my se natočíme někde jinde a potom budete brečet. No, takže doufám, že teďka brečej. Nakonec jsme to natočili na lokaci u Kutné hory. Jmenuje se to tam jaká zřícení kláštera svatého Jana Křtitele Belvedere, takhle se to nějak jmenuje, takže se tam již taky podívejte, udělám reklamu i památce. Takže zrovna se díváme na lokaci, kde by se mohl natáčet klip Vezmu se tě do pekla. Je to teda outdoor lokace. To je nějaká zřícenina, ale vypadá to tady docela v pohodě, že by to možná jako teoreticky šlo tady udělat. Takže to vypadá, že asi půjdeme do toho, že to uděláme tady. Tady pustíme normálně pozdě nahoru, uh-huh. Lidi, jak nám to nasvítí ten obnou. Uh-huh. Já si myslel, že právě se jsou odsud, jako tady odsud, jako tady, z tohoto okýnka, jak je tam, nebylo by to lepší? Jako... S tou kamerou dostaneme přejmeme, jdeme takhle jak mizej a tam dáme potom z druhé strany třeba tu dvoustovou mrchu s modrým gelem. Jo. A tady takhle budou mříže, jedna mříž, druhá mříž, třetí mříž. Tam bude tma zase v tom. No, to nám nevadí, to uvidíme podle na místě. Ale jde o to, že tohle neuvidíme, to je dobrý. A tři mříže máme, no. Nebo máme dvě? Dvě určitě, ale šel by to tři, no. Teda. Takže vlastně ten klip celkově jsme připravovali třeba jako dva měsíce víceméně. Museli jsme schánět rekvizity. To jo. Pekle, vezmu si tě do pekla, jo. No. Tak a teďka ještě bude poslední točení. Vypadá jako když na karneval tvůj táta jezdí na motorce a dal ti to, že už mu to je malý. Je dělal ten scénář. Pojď sem, tak aby ta kamera jela jakoby od nás. A ty to taky vymyšlel? Není právě, je to tak, že tam bude jakoby statická kamera jako na mě a můj ksich takhle jenom. Vezmu si tě do pekla a jakmile začnu plácat, tak bude střih vlastně už na wide shot, jak se všema, jak to plácám. No tak tam máme ty kole, no. A prostě vol jedeme od tebe. Kole, vezmu si tě do pekla. Ale rychle, aby to bylo, aby se to dalo stihnout. Stejně vlastně to bude zpomalený, jo, vezmu si tě do pekla, takže jde to malý, pohoda. Jo, normálně my až řekneme už, tak až uvidíme tu holčinu, tak ona se stáhne. Jo, a tím, že ona se sama o sobě stáhne rychle a ještě to bude zrychlený, tak to bude vypadat úplně rovně. Taky ty dva kluci v posteli, ať umočet by jim to nějaký děda, pojímám pohádku, něco. A teďka mi něco říkal, měme tam tu knihu, a v té knize by byl jakže obrázek, jenom jakoby načmáranej, jakoby nějak jako kresleně, jak já jsem ty koule. A mi říkal, byla zlobivá, Mia nebo nějaká holčička a ty kluci by říkali, jak moc zlobivá. Kluci jsou tady dva v té postýlce. Trošku ano, peřinu musíme sehnat. Či pravda, jest bych udělal klidně jakoby normálně zálky. Nade mnou slintášek pes se bude zoomovat na toho psa. Zoomem normálně. Nade mnou slintášek pes. Ukaž Instagram. Který? No, kdo, z koho budeš plásat? No to bude ještě nevím. Tak ukaž teď plásat. Ještě ale ukaž uhlířku. Sehnat ty lidi všechny na líčení, na kostýmy, na catering, na zařizování ještě dalších věcí. No to je docela komplikované dělat takhle velký klip. Je s tím docela fakt práce. No, den natáčení vypadalo tak, že jsme se teda sešli už v 6 hodin tady ráno ve studiu. Stávala jsem v 5 hodin, abych tu tak... 7:30 byla. My jsme se začali líčit. Obesta. Sám černý, nebo ne?
Jsi narodil černý. Bože, ty jsi taky škarně, sorry. Bože, tak z profilu nevyzeráš barz dobře. Už taky velký nos, jako sorry, ne, že já ti pojem rovno. Ale pekný jsi, tak zpredu. Jo. Hej. Máš to stačí. Co se děje? Je úplně černý. A ještě pak se musíme podívat na krk. Jo, ty ruce co teda? Ty ruce taky ještě musím. Pozor! Čerti! Nástup! Tady jsme se přichystali tady ve studiu a pak jsme jeli z místa na místo. Jeli jsme nakonec Pardubic na takovou ulici, kde jsme natáčeli vlastně začátek klipu, jak tam jdu s holkama. Tady vlastně spojil Pardubice Dubina za Dubinou. Nějak od 8, od 8:30 jsme nějak začali natáčet, mysleli jsme si, že to bude mít teda o hodně rychlejc. Ale samozřejmě, já jsem se tohle trošku bál a potvrdilo se to. Byl problém s tím psem, že ten pes právě utíkal. Tady Instagram Archer Samojet. Ten pes pořád utíkal, pořád dělal nějaký blbosti, takže to nám hodně zkomplikovalo to natáčení. Nakonec jsme nějak vymysleli, nebo lidi vymysleli, co tam byli, že mu dáme prostě salám před něho, aby si dělal ten salám, aby šel, takže... A on kouká, bude ten můj salám v ruce, že jo? No právě, no. A tak když jsme tady, takže reálně to vypadalo tak, že byla kamera na skútru, na elektrickým, kamera jela, tady šla Mia, vedle ní pes a tady ještě týpek se salámem a ten pes šel vlastně za tím salámem, no. Bože, to je těsný! Trošku dál musíme, a holky by se mohly připojit tady? A holky by se mohly připojit tady odsud, no. Takže vycházíme až těsně předtím, jo? Aby jsme nemuseli jako časovat. Jestli máš rád romantiku, sice na tvůj face už musí vycházet. Hodně se lidi ptali, jestli to je můj pes. Tak není. Je to jedný holčiny, která je strašně milá. Takže jí moc děkujeme za vypůjčení tak krásného píska. Klid, ne! Klídeček! Úplně v klidu, já jsem prostě herečka, mě to vůbec nevadí prostě. Tu ruku drž teda jakože dole, jakože máš psa. Tak jak chtějí, v rámci možností, tak já udělám samozřejmě. Žádná erotika, žádné porno. Přesně tak. No a to nejsem. Ne. Jo, zdravím, já jsem Frank Wild a právě natáčíme klip Vezmu si tě do pekla. První scéna, tam asi točí dron, tam lítá nahoře. Tak pojďte. Počasí je teda listopad, musel jsem si, že bude větší zima teďka ráno. Kateřina Lexkotová. Lexová. A tady Uhlíčka nebo Barbara Uhlíčka. Tady je Uhlíčka. To jsou vlastně holky, které to byly takový ty hlavní holky. Vlastně jediný holky normální, ne čertice. A potom tam máme čertice, blablabla, uvidíte ještě. Jste ready, holky? Jsme úplně rady. Pojďte. Podle mě moc pozdě tam vešli. I'm so hot. Báro, ty běž rychlejc. Běž víc k ní, podle mě. A hero shot, jo? Hero shot. Nastavit. A hero shot! No! Všichni do prdele! Dobrý. Přijdeš 10, kámo, 10 na place, buď tam, hej, normálně. Máš hodinu na make-up, bla, a buď tam, říkám, jo, kámo, není problém. Přijdu v 10 samozřejmě, make-up, kostým. Já jsem tam přijel v
10, v 11 už jsem byl nalíčený. A teďka se točila ta scéna s Miu a s tím psem, což nám zabralo jako strašně moc času, strašně moc jako nepovedených takeů. A já už jsem si říkal, ty vole, kámo, začínám být horko, protože bylo třeba 12 hodin a teďka to slunce, jako ten den byl fakt jako, zrovna ten den bylo horko a já v tom kožichu propocený, úplně říkám, kámo, kdy už bude moje scéna, hej, bráško, fakt potřebuji jako to vidět. Jo, jo, hej, dotočíme to, maximálně 20 minut, maximálně 20 minut. Říkám, dobrý, dobrý, tak já se jdu sednout, kámo, vyčiluju se, 20 minut uběhlo, tak co? Kámo, ještě 20 minut. Tohle bude ještě tak... Tak na hodinu a půl si myslím, že tady ještě bude. Takže to nám prodloužilo to natáčení tak o 2 hodinky minimálně. Na tom místě jsme byli tak 3-4 hodiny. Můžem. To nám ještě nebyla vlastně zima, protože svítilo sluníčko. Nemáme je vidět odrazku v těch? Nemáme vidět, v pohodě. Zdravím, zrovna čekáme, než vyjde slunce, aby jsme měli stejné světlo. Je teďka za mrakem zrovna, takže čekáme, snad už. Už? Za půl minutky už. Už můžeme natáčet. Rozhodit scénu. Můžeme natáčet. Já takový vysoký nejsem, já tady jsem stojím. A já budu také malinká. Vidíš světlo? Můžem? Jo. To bys neřekla. Asi dobrý, ne? Asi jo. Dobrý. Potom po těch 3-4 hodinách jsme se přemístili kousek tam dozadu k lesu. Tam jsme natáčeli přesně tak. Běh. Fakt hodně rychlej běh, jako fuh. Jedem. Nevím, jaký máte jako pocity z mýho běhání, ale nejsem zrovna běžec. A běhání ještě v takovém jako krásném obleku není zrovna dobrý. A samozřejmě kluci tam, tyhle rychlej, ale mají elektrický skútr, že jo. Musíte nás doběhnout. A teďka se to natáče třeba na 4x a já už jsem tam umíral. Perfekt. Nejhorší je, že to po nás nechtěli jenom jednou, ani dvakrát, třeba 10x. Takže jako trošku jsem umírala, protože jako já a běh nejsme úplně kamarádi. 3, 2, 1, teď. Ale rozcvička jako dobrá. Tam je jedna scéna, kdy vylízáme z té díry. Nějak nešla nám nastartovat elektrocentrála, protože jsme potřebovali elektriku, protože tam byl ten kouř, potřebovali jsme ještě nějaký světla. Takže jsme potřebovali elektriku, ale ta elektrocentrála, kterou jsme tam měli, tak nešla nastartovat. Takže jsme to tam startovali asi půl hodiny. Nakonec nám to teda podařilo. Byli tam i diváci, nečekaní diváci. Jo. Pamatuješ si to? Ti kolisti a tak. No, my jsme dělali hrozný hluk s tím motorem, nebo co to bylo. A oni tam přišli jako, co se děje? Asi natáčí nějakou pohádku. A skoro. Tady úplně lidi na nás koukají. Co to je za štáb tady? A jdem. A teďka se to nepovedlo, nějak jsem zakopnul. Všichni se mi smáli. Moje ego kam šlo down. A natočilo se to. No a potom už nějak, to byly tak 3 hodiny odpoledne, jsme vyjeli vlastně na lokaci pekla. Směr Kutná Hora? Říkám to dobře? Ne, ještě jsme jeli do studia. Nevím vůbec pro co, asi jsem měla hlad, nebo já nevím. Jako teď. A to už se zpívalo, byli jsme z toho takový nervózní, že nechtěli jsme, aby byla tma, než to tam jako začneme jako připravovat, chystat vlastně, jo, tu scénu, ty mříže a tak dále. To byla další věc, že jako my jsme tam jeli vlastně asi dohromady 8 autama,
Bylo tam fakt jako na place 35 lidí, myslím nějak. A měli jsme tam jako i velkou dodávku. A i do té jedné dodávky jsme nenaložili všechny věci, které bylo potřeba a muselo se jednat dvakrát, protože my jsme tam tahali z Pardubic i ty velké sítě, jako na to vězení. A to se nám nevešlo do toho jednoho velkého auto, takže jsme tam potom tam ještě museli jít znovu do Pardubic, to naložit do té dodávky ty sítě a zase znova přijet na Kutnou horu. No nicméně, chystali jsme to už nějak potně, což bylo docela blbý, nakonec jsme teda přichystali. A teďka taková story. My jsme tam prosím vás měli půjčenou elektriku od pana starosty, tímto bych chtěl pana starostu, chtěl bych mu dát jako díku vzdání, nebo jako, že je prostě dobrý. Fakt nám jako pomohl, protože nám tam poskytl elektriku, pokud by nám tam elektriku neposkytl, tím pádem bychom si tam museli brát nějakou obrovskou elektrocentrálu, která by nám tam dělala elektriku a zaplatili bychom Myland. Jak to vypadá? Hele, jako... Na pouští. Jo. To takový jsme nám tam nepovedli nasvítit. Ale takhle když to, tak už jsme to povedlo nasvítit. A uvidíme. Chystali jsme tam kole, aby to bylo fakt jako ten záběr, aby byl jako rovný a tak dále. Jo, musíš se tak sednout si na tu židli, ale ze zadu, že jo? Nebudu tady nahatá, jestli to bude tak hezká fotka. Kámo, nevíš, o co přicházíš, teď máš možnost. Když to bylo všechno nachystaný, tak už jsme si řekli, jdeme natáčet. Holky už byly nervózní, že tam čekala asi 4 hodiny. Když jsme to tam chystali, což jako chápu. Tak jsem řekla, dobrý, hoďka, max, v pohodě. Žádná hodina, ale 5 hodin. 5 hodin se nic nedělo. Já už se nevěděla, co mám dělat, vůbec. Už jsem byla s holkama ztracená, ještě ségra tam moje. Holky, jdeme se zahřát do auta. Už nám byla jako ta zima, že samozřejmě, ono 5 hodin, jako co chcem dělat. Koukat na hvězdy venku? No, určitě ne. No ale potom, každopádně, když už to bylo nachystaný, tak nám vypadl proud. Vypadly nám asi pojistky. Mysleli jsme si, že nějak vypadly pojistky, že to nahodíme. No, s tou elektřinou to bylo celé jako... A teď si to představte, že bylo třeba 9 hodin večer, 10, a na tom place, prostě v lese, na kopci, úplná čistá tma, protože jsme tam neměli ani floka elektriky. Furt ten tma. Takže v ten moment začala panika a volili jsme panu starostovi, pane starosto, nefunguje nám elektrika. Takže pan starosta přijel na 4kolce z vedlejší vesnice, říkám, jestli tomu nesůdol, nebo... To je jedno, prostě vedlejší vesnice. Vysoká, nebo vedlejší vesnice. Přijel na 4kolce a přijel zkontrolovat, co se jako děje. Jenomže, co se nestalo, pan starosta nevěděl, co se děje, protože vždy zkontroloval pojistky a ty pojistky byly moje nahozený, ale prostě proud nešel. Takže pan starosta říkal, to je fakt divný, to není možný. A já říkám, do prdele, jestli se tohleto posere tím, že prostě nepojede elektrika a natáčení se zruší a nebude klip, nebude nic. Nic by nebylo, protože potom už by se to nedomluvilo po druhý, už někomu by se nechtělo po druhý tam jet. Ty, já jsem byl úplně nervózní z toho, ale já jsem naštěstí pozitivní člověk a zachovávám si jako dobrou náladu vždy, pokud to jde. Já vás zdravím, právě se nám vypadla elektřina, nevíme vůbec proč. Pan starosta je odolu někam na nějaký generátor se podívat a snad to zapojí, protože pokud to nepojí, tak to bude všichni v totální hajzlu. Totální. Hluboko. Mně už nesvítí čepici, možná se to bylo. Normální člověk by se to zhroutil, protože tohle je fakt jako můj strašně velký klip a moje dítě. A nechtěl jsem, aby se to pokazilo. No takže starosta nám teda řekl, že se pojede podívat do dolní vesnice, jestli to tam nějak není jako špatně něco. Už bylo třeba 15 minut, 20 minut, půl hodiny, pořád nic a pořád nevolal. A já už jsem byl jako takový, jako ne, to se nemůže se to posrat. Ježiši, BTS, tady tohle to zrovna. Co chceme probrat, co se stalo, jo? Nějaký sled událost. Ale to musí takže přišel pan starosta, který je úplně největší týpek. V tu chvíli vypadla elektrika. Když jsme mu vykreslili. Nikdo neví, co se děje, kde je problém, takže starosta skočil na 4kolku, odjel někam nějaký městí Čumeštějnám, nejde celá rozhledna, nám to tady nesvítí, takže děkuju za světlo. Takže vlastně čekáme. To bych nebyla já, samozřejmě, kdyby mě zase nenapadlo, jedna pole prostě, projet se. Že jsme si udělali hodně pěknou jízdu.
jsem se chtěla projet, jako, co tam mám dělat? 5 hodin. Byl tam nějaký skokánek, to jsem ti asi neříkala. Byl tam skokánek, na který jsem nejela asi 4x, abych prostě vylítla do vzduchu. Chudák auto. A tak jsem dostala vynadáno. To si pamatuju. Od nás někdo, viď? Já už nevím. Robin možná. Jo, Robin. No, protože se bál, aby tam nepřijel nějaký kabel? Abych něco nepřijela, nějaký kabel. Tam zrovna ale žádný nebyl. Ne? Ne, to bylo tak jakože po straně toho lesa. Já jsem nejela přímo, jako úplně, no teď jedno. Mm-hmm. Potom starosta teda znova přijel, už to bylo skoro hodina potom. A přijel tam a nakonec jsme zjistili, že tam jsou teda ještě další pojistky. Ne, je to hřela, je prostě moje stará ty, takový. Že jsem zdrojený, tak to koroduje, je to špatný. No takhle, to není jako od nás. No a ten kostým, nevím, jestli tady ukáže, jak to vypadalo, ale ten kostým vypadá tak, že vlastně je to takový jakoby onesie, jo? Je to prostě jako bodíčko, to je celý, a dáte si to jako na sebe, že jo? A máte zezadu zapínání, takže nemůžete jít na záchod bez pomoci, bez ničeho, prostě potřebujete lidi, kteří vám pomůžou s tím. Už na to se jako seta, blablabla, všechno bylo hotový a teďka vypadla ta elektřina a já jsem potřeboval na záchod, že jo. A teďka jsem musel najít někoho, kdo mě rozepne a teďka v té tmě nikoho nevidíte, tak volám. Hej, potřebuji rozepnout, potřebuji na záchod, hej. Mě rozepnuli samozřejmě a byla úplná tma, nešla elektřina, tak já jsem šel takhle jakoby, tam máte takovou cestičku, jsem šel doprava a teďka, já nevím, jestli jsem byl třeba půl hodiny ztracený, nemohl jsem se dostat zpátky. Ale nakonec nahodila elektřinu a já jsem se vzal zpátky a všechno to vyšlo. Takže nakonec jsme to nahodili a začali jsme natáčet. To natáčení probíhalo tak v pohodě, akorát všem byla zima. Já jsem říkal holkám, hlavně si vemte teplý oblečení, jo holky. Oni jo, máme teplý oblečení, habaději. A já říkám, OK. Potom jsem jim to řekl, ještě jednou jsem jim to napsal do zprávy. Máte teplý oblečení? Máme. Super. Fakt peklo. No a musím říct, jakože ještě jednou, fakt peklo, protože většinou tam bývá horko, ale nám tam fakt byla zima. Nevím, jaký máš jako special peklo, že se to takhle může stát. To musíš ale vynadat těm pekločertovinách, že nás tam nepustili. Hej, napadla jsem na zadek, až tam půjdu. Mrzla jsem, nevadí vám to? I tak vám děláme reklamu. Dobrou, samozřejmě. Samozřejmě, že holkám byla zima, že ono. Brutální zima. Frank říkal, vemte si teplý oblečení. Ale co jsem si měla vzít, jako 4 teplý ponožky, já jsem si vzala jedny normální, jedny teplý. A čus. A byla jsem unavená, nebo my všichni. Fakt to bylo náročný. A já opět, ajajaj, holky, proč jste si nevzali teplý oblečení? A oni, Franku, nám je zima. A já říkám, ajajajajaj. To mě tam doštvalo, že jim byla zima, tak já si musel zahřívat. Museli jsme prostě jít jako do zhluku. Já jsem takhle objal, chytnul jsem jí za zadek a začali jsme se líbat. Ne, prostě jsme se zahřáli. Jo, normálně jsme se zahřáli, jo. Jenom jsme šli tak k sobě, já jsem takhle zahřál, já jsem chytl ten kabát a zahříval jsem, já jsem se tam o ně staral. Ty moje holky, jo. Uhýřka ta už byla nemocná, říkám pecka. Parano ani nemluvila druhý den jako. No. Bylo to takový docela šílený, ale pak až večer, jako přes den to bylo. Ano. Ale přes den úplně nádhera a přes noc taková trošku noční můra, už potom. Večer to bylo divoký teda. A ještě zima a ještě kouř do oka. A já tam, oko úplně no. Rozteklý, druhý den úplně rudý oko za to zahnízený. No. To já si myslím, že to bylo i pak se pešení byly nasraný, protože vlastně tam byla hrozná zima a ty si byly unavený, že jo? No, mrtě. Bylo to náročné, jako celkově. Bonde, jak jsi na tom teda? Ale Frank říká, holky, ustrojte se. No, já měla teplý ponožky a v pohodě. Jsem zdravá. Jako rybka. Co se týče tohohle? Úplná hračka. Akorát jsme se někdy netrefili s Kačkou, jakože aby jsme šli stejně synchronizovaný, jsme moc nebyli. Vezmu si tě do pekla. Jeden. Ha ha ha!
synchronizovat. Měli. Ale to bude dobrý. To bude hodně fajn. Však jsme říkali, že vám řeknem. Můžeme vám říct? My vám řeknem. Jsme byli taky utahaný, takže otrávený z té zimy, dlouho to trvalo prostě, no jo. Kouř šel do obličeje, na mě, Uhlířce a Frankovi, takže ty měli občas zavřený oči, takže se to muselo udělat znova. Kamera jede. Hudba za 3, 2, 1. Řekla, vezmu si tě do pekla. Ale to je fakt dobře debilní. Dobrý. Vezmu si tě do pekla. Nejčí štovaný kouř. Jo, vysraný kouř. Fakt se to nedalo, bylo to tak znáte, ne? Když grillujete nebo něco, tak prostě... A nebo když mám třeba hoří barák. Nebo když vaříš v kuchyni. No a nebo cibuli, když krájíš, to je taky hodně podobný. Au, au. Musí tě do pekla. No, nebo potom se třeba stane to, že Frank se neumí trefit na ten zadek, takže znova. To bylo ale tím, že je malá, já jsem se to právě bál, že bude malá a že prostě tam jako nedošáhnu tou rukou, ty vole. No a tam se trefil. No vedle trošku. Já jsem směrem se... k sobě, ne? No ale konečkama spíš tak jenom jako, že tak jako... Jsi tak jemnej, jo? No. Vezmu si tě do pekla. Nevypínám, jedem rovnou. Páro, můžeš mi ty kalty už dole? Na to první plátnutí, jo? Zrovna to jsou takový detaily do vole, že to je úplně jedno. Jsi šikovná, je to dobrý. Lepší? Můžem. 3, 2, 1. Co se toho dále týče, tak původně tam měl být můj krásný zadek, ale řekla jsem, že na to, ať se urychleně zapomene, protože nechci svoje krásné přednosti ukazovat takhle úplně světu, nechám si je sama pro sebe a pro svého fréra. Vezmu si tě do pekla. Rady dobrý, vole, herecký výkon. Rady trošku vykul oči, jakože co se to děje. Jo, jo, to je ono. To je ono. To je geniální. Yes. Ty vole, Salvátor Ganáči, vole, jak hadr, ty vole. Super, úplně geniální, jo? Tohle bylo fakt... 3, 2, 1. Vezmu si tě do pekla. Pájo, vole. A zkaz jsem říkal, kamu, já nejsem vůbec připravený. A scéna, kde já rapuju, byla točená asi nejvíckrát. Protože já jsem zapomněl mezi tím, co jsme jako točili, už jsem zapomněl ten text. Byl jsem ve stresu, opět jsem se jako úplně, jsem byl vyklepaný, říkám, ty vole, teďka jsem to zase posral, do hajzlu. A točili jsme to třeba 6x nebo 7x. Jako teďka mám říct celou sloku, jako. Jo. Harpa. Už jsem jako reálně říkal, hej, pojďme tam dát nějaký bídoly nebo něco, nějaký jako střihy, a abych tam nemusel repovat tak moc, protože jsem byl ve stresu, byl jsem nervózní, nevěděl jsem, co se vůbec děje ten den. Zrepoval jsem tu první část dobře a z nějakého důvodu jsem nemohl dát tu druhou, že jo. Tu druhou část jsem prostě nemohl dát, za boha jsem ji nemohl dát, já nevím proč. Ale prostě my jsme to ještě rozdělili, tak jsme to rozdělili jako kvůli mě. A pořád jsem ji nemohl dát, kámo, to bylo fakt jako... Čau.
to bylo tak trapně, jako za všechny, protože já vím, že tam všichni jako čekají a teďka už je fakt zima a všichni se chtějí dát polívku, kterou co tam měli a mě mají prostě hlad, jít na záchod, jít na cigáro, bla. A já nemůžu dát jednu slovku, no. No jak říkám, nakonec jsme to natočili, nakonec to dopadlo v pohodě, odjeli jsme až někdy, holky už odjeli nějak v jednu hodinu, snažili jsme se natáčet scény hlavně s holkama, co nejdřív, aby holky už mohli odjet, protože holky potřebovali odjet dřív. A takže jakmile jsme dotočili scény s holkama, tak jsme potom natáčeli ještě scény s Radim. Teďka holky odjeli, že jo? My jsme točili moje scény, Františkovy scény jsme dotáčeli. Sorry, hoši, ještě jednou to dáme, pardon. Ještě jednou. Jedem rovnou. A ještě bych to dal jednou, naposled. Jsi se točil hrozně brzo teďka. Jo, no točil. To bys neřekl, už jsme to točili, víš? Mně se líbilo, jak jsi to točil, až na to nebudu tě dopadlo. Ne, na mnou si tě dopadlo, bude rady. Zabět. 3, 2, 1. Ty vole, to je dobrý, ještě jednou. 3, 2, 1. To mě baví. Tak pojď ještě jednou, vole. Zkus to nechat, až se otočí a pak až. Dobře, tak 3, 2, 1. Už se brším, to jsme máte. Super. Asi dobrý, vole, jo, dobrý. A já, vole. Pro jistotu, ale myslím si, že už je to dobrý, jo? Tam jeden s M5-kou bavorá. Ne, kdo tam běží, točíme. Presto. Sorry, nechtěl jsem být zprostý, ale už mě to sere. Pojď, jo, pojď. To jaká seš, si tě. Ještě jednou, sorry, ještě naposled. Jo, ale tohle bylo fakt dobrý, pojď. Za to jaká seš, si tě. Máme. Protože pokud nevíte, jak se natáčí většina věcí, tak je to, ne že to jde chronologicky za sebou, ale většinou se natočí prostě něco, co máte na jedné scéně, pak na druhý, blablabla. Nikoho to nezajímá, já vím, ale jako aby se to pochopili. Takže naše scény byly vlastně jako poslední. 3, 2, 1, teď. Ještě jednou. 3, 2, 1, teď. Ještě jednou. Neměl by být ten pohled trochu víc do kamery? Přece jenom jako má to být, že se Bondy podívá na Radyho. Jo, no, jako to Bondy nám koukal. Ty jsi koukal do kamery, ne? Jo, no. Jo, ale teďka mě se jde ta perspektiva, protože když budu stát tamhle, tak vidíme tamhle srčky a nechce se mě to uklízet. Není to vůbec osvětlený, není to nic. Tak dobře, a co kdyby si Rady stoupl tady kousek ještě takhle dozadu? Takhle, dobrý. Ne. Jenom to posunem takhle. Jo, a koukneš se jak kdyby na mě, jo? Jo, to máme bordel. Vidíme ho? Vidíme ho. Já jdu dát aspoň černý pytl před to. Jo, no. Morfeus, vole. No a bylo to strašně náročné, protože si představte, že teďka v tom kostýmu, který jsem měl na sobě 16, možná 18 hodin. Teďka jste celý den na tom place, něco děláte a mám pocit, že se točilo, i ty moje jsme začali točit nějak ve 4 nebo v 5 ráno, jo. Pak jsme už končili, ale už, možná, tam to asi nejde poznat, ale reálně jsme všichni měli jako z posledního, že jsme si říkali, hej, už to musíme dotočit. A za první jako zima, což lidi si myslí jako, že zima, teďka se to nedokáže představit, ale byla taková zima, že se normálně třásli i v tom kožichu, jo. A teďka si představte, že tam máte třeba 20 lidí nebo 30 lidí, a teďka všichni čekají, než to dotočíte. A ten stres toho, že vy jste ten, který to jako zase udělal špatně, a teďka je zima, a teďka další jako jste pořád ve stresu. Tak ještě jednou. Kurva. Řekneme to slovy, jo? Takže. Bez hudby? Jo. 3, 2, 1. Třeba Adolf Hitler. Nebo Mariana. Ještě jednou. 1, 2, 3, teď. Třeba Adolf Hitler. Nebo Mariana. Dobrý. Já super. To máme, ne? Podle mě. Bylo v pohodě, ne? Asi jsem ráda, že se to všechno stihlo za jeden den, i když tam byly nějaké lehké komplikace, než abych musela jet dvakrát. Protože bych zabila 2 dny, se mi nechtělo. Není čas ztrácet čas. Tak.
potom jsme to vlastně měli hotový, ale to bylo ještě nějak tak půl pátý, pátá, takže v pět jsme odjížděli, přijeli jsme do Pardubic domů nějak v šest. Holky přijeli už ve dvě, já jsem zaplatil hotel, aby nemuseli jezdit daleko domů až do Brna a do Jihlavy. Tak ale jinak to bylo v pohodě, ne? Nikomu se nic, prosím vás, nestalo. Nikdo si neublížil, všechno v pohodě. To jsem měla takovou otázku. Až na ty oči, ty uhlířce. Až na ty oči, no. Trošku jsem se bál toho, že to bude vypadat jako nějaká jako česká pohádka, bude to takový jako trapný možná trošku, ale nakonec, jak jsem to začal stříhat, tak se mi to jako začalo líbit a říkám yes, to vypadá dobře. V průběhu, když jsem to vlastně začal stříhat, tak jsme ještě dotáčeli scénu s dědou. To nebyl můj děda, ale byl to děda těch kluků. No, je taky komplikovanější, ti kluci jsou moji bratři, ale není to můj děda, je to divný, já vím, je to divný, ale je to tak. A můj taťka je starší než můj děda, to je taky taková zajímavost. Jako fakt, no. Chlapci, povím vám pohádku o zlobivé holčice, kterou do pekla odnesl Lucifer. Jo. Jenom se, kluci, nedívejte na mě. Oni když tady nejsou, no. Jo? My tady nejsme. Jako se na mě dívejte, jako mě pohledem poděkujte, že... Štěpi, tak se dělou... trošku otoč na dědu. Víš, jako, no celý třeba můžeš jako šíma. No, že no úplně, mluví. No. No, takhle, no. Takhle, no. No. Chlapci. A dívej se na něho pořád, tady nikdo není. Vůbec jako se sem nedívejte, hrajte to dál, jo? Jo. Přestáváte hrát až v tu chvíli, kdy řekneme stop. A uděláme to tak, že řeknu kamera jede, koleje a akce. Jak řeknu koleje, tak začneš tahat, teď se nám nestane, že váháš, kdy se rozjet. Povím vám pohádku o zlobivém. Ne, vy řeknete, povím vám pohádku. Jo, a oni řeknou. A oni řeknou, je, no, no jo, no. Řeknu. Chlapci, povím vám pohádku. Jo. O zlobivé holčice, kterou do pekla odnesl Lucifer. A jak moc byla zlobivá? No a potom je... Co mám já říct? Tak poslouchejte, jenom takhle. Jo, dobře. Jo. Tak poslouchejte. A v tu chvíli si kvíděla se tetevně. Nasadíte bere a budete koukat tam. Jo, no. A pak přijím do knižky. Jo, přesně tak. Já řeknu, aby se pak dívala jste do kamery. Jo, potom, jakoby, jak my budeme dojíždět... Já při vyprávění pohádky se můžu dívat kamkoliv. Jak mi to počíno? Pokud polevky bouchám, můžu bouchu. Chlapci, řeknu vám pohádku. Jo. Teďka tam mělo být jakou, ne? Dopudele. Ne. Jenom jo. Jenom jo, měli říct. No. Nakonec jsme to postříhali, naefektovali a mě tady bolí noha. A vyšlo to a vidím, že jsou na to pozitivní reakce, tak já jsem se bál, že budou dost takový jako 50 na 50 reakce, že budou lidi, kteří to budou jako strašně hejtovat, jako byl to, co to je. A potom bude další polovina, která bude říkat, jo, to je super, ale vlastně můj záměr byl, aby si právě lidi říkali, WTF, co to je, aby se to hodně sdílelo, aby se to hodně řešilo a tak. Ale zároveň jsem chtěl, aby to bylo jako dobrý, jakože pak, aby ten song byl dobrý, aby jako i vizuálně to bylo jako profi. A my jsme se jako nejdřív trošičku báli, že to nebude úplně jako tak dobrý, nebo že budou jako ty reakce takový jako zvláštní, že to třeba lidi nepochopí. Protože lidi jsou ode mě zvyklí z nějaký ten content, který dělám, není úplně něco jako tohle, že? Není to peklo. Dřív třeba v roce 2017-16 by to možná lidi vzali, ale teďka jsem si nebyl jistý. Ale nakonec lidi to ocenili, což jsme asi všichni rádi. Tolik sraní s tím bylo, tolik jako bolesti a zimy jsme jako vytrpěli a různých blbostí. Všechno, co se mohlo posrat, tak se posralo samozřejmě. Ale ten výsledek stojí za to. Upřímně, to, že jsme šli natáčet ten klip, OK, jdeme natáčet, já jsem to nějak jako neprožívala, nějak jako že chápete. Prostě normálně jdu točit, nazdar. No, ale co se stalo? Jsem vůbec nečekala, jako vůbec. Jako za dva dny se probudím a půl mega, říkám, halo, hoši, tak to je hustý. Tak, já vás zdravím ještě jednou, tyhle ty behind the scenes, který jste teďka viděli, tak ty byly natáčeny asi tak týden po vydání klipu, takže nějakýho 12. třeba prosince. Teďka už oběh měsíc a máme 2 miliony na klipu. Za měsíc. 5. ledna 2 miliony.
Kolik má váš klip? 100 000, 200 000 a 2 miliony, kámo, já tě ani neslyším, jak moc jsem famous teďka. Jsem v dripu, kámo, protože jsem jen 10 000 za svůj drip a 10 000 za pohovku mám, dě. Za tu dobu se událo strašně moc věcí. Za prvý jsme byli v rádiu KISS, nevím jestli 3x, 4x, nebo 5x, ale byli jsme tam víckrát, tady máte záznam. Za druhé se to stalo virálním i díky TikToku, takže tady jsou nějaký TikTok videa, které se mi zalíbily. A za třetí chci říct, že tenhle ten nápad, který mě napadl v březnu a který jsem zrealizoval a věřil jsem mu, že fakt jako by mohl vyjít, tak fakt vyšel na plný čáře tak, jak jsem si to představoval. Fakt jsem chtěl udělat něco, co lidi budou sdílet a budou to ukazovat jako dál a budou si říkat WTF, viděl jsi už tohle, viděl jsi už tady to, jak tam plácal tou rukou a tady to. Myslím si, že to vyšlo fakt jako na plný čáře tak, jak nejlíp mohlo. Vyšlo to vlastně na radio kanále, který má vlastně docela velký rybník a ty lidi od radio řetězovou reakcí to ukázali dál a dneska to zná podle mě jako skoro celá Česká republika. Jsme asi všichni rádi, že vás to baví, že to pořád jako pouštíte svým rodičům v rádiu, při fitness cvičení. Kámo, je to šílený, že ten song šel tak daleko. Jakože asi nikdo z nás nečekal, že se dostane tak daleko, jak kam se dostal. Což je reálně hustý. A měla jsem samozřejmě jako radost, že vlastně klip, který jsme my natočili, tak má nějaký úspěch. Protože jako lidi psali, že jim přijde, že z toho jako vůbec nemám radost. Tak já nevím, jestli chcete, abych každý den dávala story, každý 5 minut, jo. Já nevím. Já nejsem taková, no, co mám dělat. Prostě mám radost. Mám radost, že ten klip měl úspěch. Co se nestalo samozřejmě, začali nám psát rodiče ohledně toho, že se jejich děti koukli na ten song nebo slyšeli a tak dále a tak dále. Jestli vám můžu něco říct, ten song je označený, že není pro děti, prostě by ho děti neměly vidět, ale já s tím nic neudělám. Nejsme školka, my ty děti nemůžeme hlídat, je to zodpovědnost rodičů, jo. Já jsem dělal všechno pro to jako tvůrce nebo co-creator nebo prostě někdo do ten content dělá a vydává pro to, aby to jako nebylo na tom YouTube dostupný těm dětem. Ale bohužel, pokud nepoužíváte YouTube Kids nebo omezený režim na YouTube, my s tím se uděláme. Jo, a na TikToku už sotva, protože to je prostě platforma, se kterou nic neuděláte. Když tu hudbu tam jako slyšíte, vidíte, blablabla, ale když se to stane trend, tak jako já nemůžu říct lidem, hej, přestaň to dělat, nedělej to. Tak samozřejmě za první věc, co stane, je, že lidi začnou dělat víc. Druhá věc, co stane, je, že se mi všichni vysmějí. Jo, je to strašně komplikovaná věc, já chápu, proč to rodiče samozřejmě štve, ale my s tím se uděláme. A vlastně důvod, proč jako chci dělat takovýhle jako vtipný, divný věci, je za prvý z toho důvodu, protože tohle mám rád. Druhé si myslím, že tohle to v Česku chybí, jo. Tady je maximálně jako tomu nejpodobnější Kapitán Demo, který je to takový jako pro třicátníky, pro čtyřicátníky, a vůbec to jako není fresh a není to jakoby... Já to moc nemusím jako Kapitán Demo. Jako cením to, ale jako není to pro mě jako nějakým stylem cool. A chci vlastně lidem ukázat, že může být cool, i když si ze sebe děláš srandu a prostě to tady chybí v Česku tohleto. Tahle hudba, takovýhle content je tady jenom jako vlastně skoro jenom jako hip-hop, jako nějaký pop, ale nikdo tady nedělá takovou formou to nedělá. Takže jsem si prostě řekl, že prostě chci něco takového jako začít dělat. A proto jsem udělal tuto pekelnou tématiku a spolu to s hardbassem, že to spojení je úplně jako divný a ještě s plácáním na zadek. A nyní můžeme přejít na otázky z Instagramu, který jste mi psali. První otázka od Přemek. Proč zrovna Rady? Protože se s Radym už dlouho znám a už dlouho jsme spolu chtěli udělat nějaký jako song, nějaký větší. Já jsem s ním už prostě dlouho chtěl s ním udělat nějaký jako větší song a nebudeme si lhát, taky má jako o hodně větší čísla. Takže jsem chtěl využít potenciál tohle celého songu a udělat prostě spolu jako fakt jako věc, která bude mít čísla. A vlastně si rozumíme i v nějakém jako humoru,
baví nás jako podobné věci, takže vlastně to byl i jedna z mála lidí, který by do toho šel, jo. Jako většina lidí, který já znám, jako z té hudební branže, málo kdo by do toho šel do takovéhle jako věci, protože je to trošku kontroverzní přece jenom. A Rady do toho šel hned, tak já říkám super, je to win to win a nebylo co řešit. Jak dlouho trvala ta songa natočit, naspívat a tedy? No, naspívat, to, o tom už jsem tady mluvil, já nevím, tak jako vymyslet ten prvotní nápad, to byl den dva, tři, nějak jsem tak jako na tím jako přemýšlel. Naspívat, jako nahrát to tady, tak to bylo, jeden den jsem to nahrával já, to bylo třeba hodina až dvě hodina, než jsem jako, zkoušel jsem si různý efekty, jak to bude znít a tak dále. Jak to tam jako nahrát, jestli sej zlobivá holčička, nebo sej zlobivá holčička, zkoušel jsem to. Potom další den to nahrál Mia, jako jiný den, a další den to nahrál Rady, takže vlastně tři dny dohromady. Potom jsem to ještě nějakých pár dnů jako dohromady jako ladil, ať to jako nějak jako zní. Proč jsi nenahrával u sebe ve studiu? Proč bych nenahrával u sebe ve studiu? Nechápu. To je nahrávání tady u mě ve studiu. Nahrávali jsme to tady, přímo tady. Přímo tady Rady seděl, myslím, a tady měl mikrofon. Takhle a tak to nahrával. Takže tady. Proč zrovna tyhle holky? Myslíš jako Uhlířku, Miu a Katle Ksovou. Já pořád nevím, jak se to vyslovuje. Katle Ksová, Sková. Tady ta prostě. Katka Lexová, Katle Ksová, ano. No, tak Miu, protože vím, že je prostě dobrá a že to umí strašně dobře zahrát a že umí dobře zpívat a zandá tam i ten rap. Věřil jsem jí, ona teda hlavně zpívá, ale tohle i dobře zarepovala a zahrála to dobře, to já jsem věděl, že se na ní můžu spolehnout s tímhle. Uhlířku, protože se taky tak nějak známe a vím, že by jí to nemuselo vadit, že jí tam budu plácet na zadek a líbila se mi i tím, jak je malá a tak. Je to prostě taková zlobivá holčička, prostě sedla mi tam a Káťa Lexová, tak ta se mi jako taky líbí a prostě už se taky díl známe a zrovna v tu dobu jsme se nějak jako víc znali, tak jsem napsal těmhletěm dalším dvou, ať prostě přijdou, jestli se nechtějí zahrát prostě v klipu, no a klaplo to. Máš peníze na Miu, jo? Peníze na Miu. Kdyby byla prostitutka, tak bych si ty peníze možná našetřil na ní. Kde jsi sehnal tak dobrý holky? Osud. Co se při natáčení Vezmu se tě do pekla nejvíc posralo? No tak nejvíc se posralo to, že nám tam vypadá elektrika. Vypadla nám tam elektrika a asi dvě hodiny jsme nemohli natáčet a bál jsem se, že už to bude v prdeli prostě. No. Větší vinu jsem jak živ neslyšel, to jste vymýšleli asi hodně na perníku. Ne, nevymýšleli jsme to na perníku, ani na čokoládě, ani na jiných sladkostech. Vymýšleli jsme to pouze na tomto mozku. Byl tam Mariánek Reel, jinak velice dobrý song. No, co myslíš? V tom tě trošku nechám. Proč na začátku songu říká děda klusy, když to jsou holky? Strašně hodně lidí si myslí, že to jsou holky, ale jsou to kluci, jenom mají delší vlasy. To je otázka, hele. Proč ten pán začátku říká chlapci? Protože to jsou kluci, akorát mají delší vlasy. To by jsem ráda všem vysvětlila, že když má kluk delší vlasy, tak to neznamená, že to automaticky holka. Děkuji za pochopení a nebuďte blbí. Přesně tak. Akorát nemají fousy. Jsou například Přemek Forejt, to je Masterchefa, ten má taky další vlasy, nebo je hodně motorkářů, který mají další vlasy, je hodně lidí, herců zahraničí, kteří mají další vlasy, ale mají fousy, ale bohužel u těch kluků, ty ještě fousy nemají, že jsou ještě malí, ale prostě mají další vlasy, ale jsou to kluci, nejsou to holky. Posílal jsem více lidem ten song a shodli se, že to zní jak skútr, jako trošku, jo. Jak dlouho trvalo natáčení klipu? Trvalo to jeden den, no vlastně. To natáčení celý den od rána, od 6 až do 5 do rána. Takže vlastně 24 hodin skoro. No. Proč zrovna Olhoce, která je na Pornhubu, jinak je to jako banger? Protože se mi to líbí, ten text takhle. Že tam říká, že na Pornhubu, protože tím pádem je zlobivá, že když na Pornhubu. Kdyby na Pornhubu nebyla, tak už je trošku méně zlobivá. Docela mě rozesmálo, kolik lidí skočil na tu tvoji upravenou fotku, hele. A je mrtě, ty vole, jakože lidi ode mě, jakože tě píšou, ty vole, jsem se díval a našel jsem to.
Však jenom tady za tu dobu, co je ten stream puštěný, tak si tady zeptalo třeba tak už tak 20-30 lidí, víš co, že to nebo lidají. Tak... Prosím vás lidi, neberte všechno tak vážně. Fakt jako... Halo. Fakt halo. Halo? Dobrý den, prosím vás, já jsem slyšel váš klip a já jsem se doslechl, že jste na Pornhubu, je to pravda? Ne, naschle. Proč zrovna Rady bude s ním mít spolupráce? Bude. Ruka tě nebolela a tvářit se a vydržet poker face. Ruka mě nebolela, protože se natáčelo zpomaleně. Jako t, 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 d, t, d, t, d, t, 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 t. A vydržet se tvářit poker face jsem vydržel, protože my jsme fakt nestíhali a bylo to takový docela jako vážný natáčení, jakože byla tam i sranda tak, ale já jsem to bral hodně vážně, jakože fakt jsem chtěl, abyste natočilo jako co nejdřív a aby všechno klaplo. Takže tam nebyl ani moc prostor pro smátí se, jako občas mi tam ujížděly koutky. To vidíte i, když si pustí ten záběr, jak vlastně plácám Radyho, jak je tam ten detail jako na mě, tak tam je trošku vidět, že se trošku jako pousmívám. Ale vybrali jsme záběr, kdy se usmívám jako co nejmíň, kdy mám fakt jako kamenej výraz. Takže jako občas to trošku problém byl, ale vesměs ne. Proč Rady, nečekal jsem, že to bude tak oheň? To já jsem čekal, že to bude oheň. Proč zrovna Harbas? Protože prostě mě to k tomu úplně sedlo, že to bude takový divný, kontroverzní a Harbas mám rád a je to takový dobrý. Já vám děkuju za otázky. Jsem trošku unavený, když jsem vstával asi tak před hodinou a zároveň už se mi chce zase spát. Vzkaz na závěr. Těšte se na další věci, které budou dobrý, takže mám rozhodně song vymyšlený na příští Halloween. Měl už teda vyjít teďka na Halloween, ale to se nestihlo natočit, takže natočím až příští rok. Nechci se prostě překvapit, bude to dobré. Já se s vámi loučím, sponzor tohoto videa je Nestý. Chtěl bych, aby Nestý byla sponzor mých všech videí, protože Nestý, já piju jenom Nestý. Pokud ne alko, tak já piju jenom Nestý. Alko vlastně vůbec nepiju, takže já piju jenom Nestý. Nestý, polotučné mléko, nic jiného nepiju. Ještě trošku Fuse tea piju, ale...